Představení mezi pacientama, že si zahraje a ukáže jim to, protože my na to máme! Thank you.
zůstanu tady. Slečna Emilka má líko. Slečno, váš kapesníček. Děkuji. Slečně, s takovým mikádem rád pomohu. Jste celá Greta Garbo. Jste laskav, to je můj idol. Máte také idol? Clark Gable. Na něho se jdu právě podívat, jdete také? No, rád bych, ale čekám na kamaráda z Hluboče. Furt nejde. Jestli neskončil nějaký fotbal, že tramvaje nejezdí. Tatíček říká, že fotbal je prokletí. Odvádí lidi od slušné zábavy i práce. Já si to myslím také. Vy také, že? Ne. Opravdu? No, takového člověka jsem ještě nepotkala. Prosím vás, odkud jste? Z Nuslí. Jo, tak. No, když vy tam nemáte jediný kloudný klub? Jedna má přítelkyně se rozešla s přítelem před svatbou, protože se popral na fotbale jako vzteklý pes, kde koho pourážel a nakonec prý napadl sudího i strážníka. Co pak to smí být? To je fotbal. Dovedete to pochopit? Moc dobře. Opravdu? On prý ten muž fandil nějaké Viktorii Žižkov? Slyšel jste to jméno někdy? Tatíček říká, že jsou to hrdlořezové a určitě budou takový i Vandové. No brr, to bych nemohla s takovým člověkem se přátelit. Nechcete zajít po biografu do dancingu? Tanec já taky ráda, ale to já nemohu. Tadíček by mi to nedovolil. Já vás ochráním. Dovolte, abych se představil. Jsem Emanuel Habásko ze Žižkova. Ze Žižkova? Tak to mě těšilo, pane Habásko, s Bohem. Emilko. No konečně, maminko, už určitě běží žurnál. Holka, já dnes nevím, kde mi hlava stojí. Emilko, kde mám lístky? Mami, ty jsi mi dala už včera. Aha, protože já je nemám. Tak už pojď. Tak Emilka, vítr přivál, vítr odvál. No viděli jste to. Práci nemá, ale holky to jo. No to se bude pan otec divit. No to se bude divit. A neříkej mi žádný názory. Ty myslíš jenom na luxusy, dancinky, biografy. A když má přijít práci, jo, odtědou ruce kolem. Teda Ema. Když ty takhle, Ema. Tak to já se teda, Emane, klidně boží. Já jsem klíčí pro hochy a pány. A jak pány? I ti nejlepší pánové si u mě dávali šít. Takový doktor Štále třeba. No jo. Jenomže některý ženský, ty jsou horší jak dřevomorka. Dá lepší bejt sám. Sám si uvařím. Sám si pěkně uklidím, no. Ale nedělá to dobře bejt úplně sám. Moje řeč, pane Havásko. Co vy tady zase chcete, paní Voličko? Ale takhle kolem a říkám si, slyším vás mluvit, je to vůbec tohodle světa? Vždyť víte, taky jsem sama. Můžu dál, děkuju. Pane Havásko. Včera jsem viděla toho vašeho mladýho se slečinkou a zvalí do dancingu. Mraz mi z toho šel po zádech, vždyť on nemá práci, chudák slečinka. No vidíte, to je to, co mě trápí, to za našich mladých let nebejvalo. On přijde domů, lehne do postele a kouká do stropu. A tak slečinku, říkáte,
Jdu vám takhle po vinohradech kolem zpěvohry. Bože, kdy já byla naposled v divadle, no to už je 10 let ještě s neboštíkem 23. května. Lístky nám dal sám pan sekční šéf z Berňáku, že nám utekla s komediantem povídat do divadla nikdy. Tak jsem si v duchu jako říkala, s tím bych teoreticky utekla, kdybych musela. A víte, co mě napadlo? Jedině s Krejčím. No, poděž mámu, a to je Krejčí, tak uhrančivej to. Krejčí je solidní, má cit pro míru a eleganci. Víte, co hledá žena? Ne uhrančivost, ta vede k soužení. Jsou živý typy, ale taková já nejsem. Vy jste solidní a takový dobře určitý oblek je jako manželství. No, to jste náhodou řekla hezky. Obleky, no to je moje. Ale to je nějaká pěkná látka a ten střih, komu jste ho šil, povídejte. Ale to je dlouhá historie, no tak tenhle oblek, ten mě mít až před anglickýho krátku. Neříkejte, no říkejte. Dědová, tatínku, ale paní Louholičková, tak co, dáte to s tátou dohromady a podívejme, doktor Štádle. Už jste to slyšela? Jaký mohl být táta slavnej? Eva, našel jsi si práci? Všeho do času. Podle mýho přesvědčení se práce vždycky najde. Tak to vidíte. No, vysíme na krku, ale má přesvědčení. Jo, kdyby ty si hrál fotbal tak, jako hraje třeba Procházka, tak to si klidně nepracuj, víš? Ale ty nemáš co mít přesvědčení, protože ty seš ničemu. Procházka by byl dneska na hřišti nemožný. Viktorka dneska hraje vědecký fotbal. Dneska hraje na Letní, ze Slaví. Jde o všechno. Buď to bude mít pohár Letná nebo Žižko. No tak to vždycky Žižko. No. To by ještě tak hrálo, aby nakonec měla Letná. No. Hele, tak to pěkně běž a do Lidně, ať vyhrajou. A v oběd já ti schovám do peří. Jen aby nám to Slávka nenaklepla. Podrazil nenastoupí. A nedáš mi na lístek. Emane, já tě něčím majzlu, koukej si venku. A vrať se, až budeš mít práci. Pane Havásko, vy jste mužskej. Měli bychom to dát dohromady. Bejt sám se nemá, bejt sám není dobře. A každý říká, jaký by z nás byl hezký pár. Paní Luličková, vy taky běžte, jak vám na tmavači něco neuteče. Ale pane Guš, babo. Horší jak dřevoburka. Podrazil. Podrazil mě na stůl. No bože můj. Bože můj. Jestli stvořil všechno lidstvo a tudíž je ská Viktorie Žižko, nedej, aby tvůj věrný kluk podlehl. Propuč Medunovi rozhled, aby takticky přihrával spojkám a podrazil, ať nastoupí v háj věrně svoji svatyni. Slyšlo spravedlivý Bože podlitu nehodného syna svého. A dej, aby se Slávě nezmotala mě na jeden kloubí. A kdyby náhodou Viktorka neměla zvítězit, tak aspoň nerozhodnej výsledek dej, milý Bože. Ale těsné vítězství bys mohl Viktorce dát, to by pro tebe byla malička, když si všemohout, ne? Ať mrn na síti zasyčí, když ne, tak ne. Trantera, trantera se hasiči, když ne, tak ne. Trantera, trantera se hasiči. Na trávích Ruská Slavia začne mač první velikosti. SK Slavia, známý to mistr ligy. Výborně, Slavie! Slavie! SK Viktoria, známý to oříšek pro letenské lidi. Ne, tak ne, trantera, se hasiči. A na plas bíje
Bajer! Podrazil, postavili ho! Bajere, srovnej se šívané nožičky! Viktorka jede! Útok a prudká rána pro Krista pána, rána šla vedle. Osaj a soudce píská, rána šla zblízka a těsně vedle. Víte, že drahé vody se sbírají, jak jahody, branka se chvěje a branka škleje. Už je tam gól! Offside, no offside, co jí měl pískat? Ale to byl regulérní gól, no co pak jste slepej? Co? Já jsem slepej! Řekněte ještě jednou, že to byl regulérní gól. No ovšem, byl to regulérní gol. Offside! Offside to byl! Já to nezačal! Já se jen slušně díval! Tenhle ten pán je mi svědkem! Já nic neviděl, já jsem Sparťan. No to on se začal prát! Já si počínal fér, na to mám svědky! Já nic neviděl, jsem klokán! Jsem slušný člověk a nemohu pořád sedět v kavárně. Doktor mě doporučil a dělám nějaký sport. No tak chodím na fotbal. No, vy chodíte radši na ryby. Tam si můžou panit třeba candátům. Pane vrchní inspektore, já mám bratra advokáta. Znáte ho zajisté. Judr Max Načeranec. Vyhlášený doktor. Mám srdeční vadu. No, to mohu efektivně dokázat. Já se nesmím rozčilovat. Mně zase nejvíc žere, když někdo tupí Viktorku. To zase můj zdravotní stav neunese. Udělá se mi černo před očima a musím někomu štědřit políček. Vy, pane, jste fanatický, nekritický publikum. Jste tlustej, pane, salát a dost. Pátrače, se uklidni. To máte na pokutu za urážku nadsti. A jeden po druhým jménu, zaměstnání tak třeba vy. Jmenuji se Emanuel Habásko, narozen 1914, na Žižkově, tamtéž bydlím, vyučený truhlář, toho času bez zaměstnání. A vy už jste tady někdy byl, že jo? Že to tak pěkně sypete? Ano, prosím. Byl jsem uražen na cti, jako tentokrát. Aha, uvidíme. Mé jméno je, prosím, pane policejní rado. Richard Načeranec, narozen roku 1886 v Nevetlově. Přísluším na Žižkov, vyznání Mojžíšského. Mám obchod s konfekcí a nepromokavými plášti. Jsem ženat, dvě dítka. Bydlím v Praze, no, ulice Hybernská. Trestán jsem dosud nebyl. A jak jste si zajisté všiml, pane policejní rado, jsem v tomto místě poprvé a doufám, že i naposled. Zaplatíte pořádkou pokutu 100 korun. Každý. V případě nezaplacení se mění pokuta ve vězení a trvání 48 hodin. A teď mi to tady, prosím vás, podepište. 100 korun? Pardon, bylo by to k odsezení hned? Pane policejní rado, soudě podle střihu saka pana Habáska, žádná konfekce, no to já poznám. Gentleman je zřejmě momentálně v indispozici. Zaplatím za oba. No, už jsem v životě přišel o víc. Ať se vidí, kdo je Richard Načeranec. A s panem Habáskem to tentokrát skončím remízou. To se jen tak nevidí u fotbalového obecenstva. Žádný takový. Zabásněte mě hned. Radši půjdu do basy. Ale no tak, pane Zabásko! Promiňte, pane Habásku, já vás nechtěl urazit. Tak tedy ještě jednou čestnou remízu.
Člověče, nedělejte drahoty, berte a zmizte mi z očí. Nemohu přijmout, abyste za mě trpěl škodu. Neb jsem útok zahájil já a vy jste se pouze stáhnul na obranu. Vaší šlechetnosti si cením, ale nemohu přijmout. Vidím, že jste momentálně v indispozici a váš kapitál není likvidní. No, peníze jsem dal, dejte mi kvitanci. Děkuji, přátelák výjimečně přijímám, avšak mějte mě prosím za svého dlužníka. Mile rád! S Bohem, pane inspektore! Přátelák, o tolika faulej, tak čestně může se rád vidí. Kež by všichni hráli tak čestně, jako vy, Bohem. No víte, je to fuška, je nás málo a proto musím hrát další malé role. Tak třeba například teď budu číšník. Musíme se dozvědět výsledek mače. Výborně, mladý muži. Zvu vás do kavárny Arko u nás v Iberské. Tam se všechno dovíme. S tou českou kopanou to jde ale s kopce, no nemyslíte? No je hamba dívat se na ty hasiče, kterým to dneska naklepe i Portugalsko. Bývaly doby, kdyby s Portugalskem nemluvila ani záloha Slavu Ježiškov. Mně to budete povídat? No mně se nemusí nic povídat. No, pec tam spadla, starý peca strehneje a mladý to neumí. Podle mého přesvědčení způsobil úpadek kopané profesionalismus. Tak to si dovolí oponovat, mladý pane. Nic není v životě zadarmo. Za každou práci se musí platit. No to by svět přišel cu grunt. To si ráčej zapsat za uši, mladý pane. Sivá poklona, pane načeranec. Pojďte si dát pohodlíčko. Tak, co to bude? Čtvrtečka červeného, jako obvykle. Já bych si dal malý černý a pít pomalu, aby mu dlouho vydrželo. No, na mě. No tak jak to bylo, povídejte. No, první gol dal půjč, dělavko pod dřevno. To víme, to dál. No ale v 37. minutě kolize mezi Hromákem a Novákem. No a sudí na řítil trestníkou. Proti Slavy. No proti Slavy. Jarní. Nepřijdu. Chybné rozhodnutí, jak jináč. No plánička mě zasněný výhled. Klicpera takovým pítomým šourákem tyčí na 1-1. Ale pánové, v druhé půli svoboda rozhodl zápas. Nezadržíte nudilovkou. Podlem do pravého rohu. Platím. 2-1. Už běžím. Pánové, promiňou. Musím kasírovat. Tak nebuďte smutnej. Viktorka se držela, měla finish. Víte, on každý vrchní je slávista, no to je vědecky dokázáno. Podle mého přesvědčení... Kdo vám šil to sako? Dovolíte? Pěknej štof. To šel tatík. Ale, pan tatík je krejčí, má salon. Ne. Takový střih, takový šikézní. A co vy takhle račte dělat, když jste momentálně v offsidu? Ale mám starosti a velký. Jaký vy můžete mít starosti? Moje starosti máte mít. Nedávno se mi málem položila firma. Celé noci nespím. No tatík mi dělá velké starosti. Nemáš zaměstnání, nemůžeš si dovolit přesvědčení. Cože? Vy se tu chmuříte a neřeknete, že nemáte práci? A já mám lidi plný krám? Někde sotva dech popadám. Víte co? Mám. Vy máte solidní vzhled, já mám solidní firmu. Občas potřebuji člověka do terénu. Člověk je na všechno sám, do toho příbuzný na krku, rodina. No, tak, pane Havásko, tak jsme se domluvili. Zítra ráno, ať jste v obchodě, Havíčkově třídě hned za viaduktem. Řeči se nevedou, nedochvilnost se netrpí. Domluveno? No zajisté, moc krát děkuji, má úcta. No počkejte, vy už odcházíte. Ale musím jít. Tatík se dělá starosti, jak jsme dopadli. Ale podle mého přesvědčení... Vidíte, a teprve teď si ho můžou dovolit. Však my s váma ještě zaválíme bagon. Neb Viktorie, toť tým, který vítězí. Ha,
Kde pak mladí muži? Jedině Slávie! Ostatní můžou kopat leda tak brambory. Tak to prvašnost to, važte slova. Pán Márek, Spartěni jsou hasiči. Co jsi to řekl, ty jeden zelený salátec Vršovi? Letenskej, kopeček, na ně parta řekliček. Koho jste ti měnil, pane? Koho? No přece. Přece řekličky spartanský. Čí ty seš? Já jsem DT je pec. Kde to je? Dělnická tělocvičná jednota pec, jak jsi říkal. A kde to je? No pec je přece pod Šiškové. Nebyla jinde. Hejte, nesmějte se chudáčkům slabouky. Kdo je u tebe chudáče slaboučky, ty jen vačnače? Z Jolíčku. Co jsi to řekl? Řekni mi svý jméno, ať tě můžu zavít. Já jsem Josef. A ty? Větoslav. Hrdlíčku, jdeš se! A klid. Až půjdem z hospody. Hrdlíčku, jdeš se! Květoušku načpat, až budem z hospody, budem se mačkat. Pepíčku těž se, květoušku načpat, až budem z hospody, budem se mít. Pepíčku těž se, květoušku načpat, až budem z hospody, budem se mačkat. Pepíčku těž se, květoušku načpat, až budem z hospody, budem se mít. Maminko zlata, ty jsi mi to říkala a já tě neposlechla. Teď si ten člověk přivede do domu chlapa. No má by pomoc, když není co dělat. Ale Hedvičko, já jsem to myslel dobře. No, řekl jsem si, obchody se přece musí hejbat. No když tu nebudu já, no musí tu někdo bej. No podívej. Pan Habásko přišel přesně, zaučuje se ve skladu. Děti šly do školy, otevřeli jsme se. To nestačí. Tak co se ode mě chce? Chce se mě snad trhat na kusy za moje starosti? No chce se mě snad přivést do hrobu? Co já musím zkusit, to není k vydržení. Já jsem co moc velká dobračka, ale už je toho na mě moc. Ani minutu nezůstanu s takovým nevzdělancem. Maminko, s tím člověkem dál neminím živ. Ale Hedvičko, no tak Hedvičko, když tedy myslíš, já toho člověka dám pryč. Kterýho člověka dáš pryč, Richard? No toho mladýho člověka na mojí pomoc. Já ho nepotřebuju, nechci ho víc vidět svýma očima, já ho nechci. Ale ty nebudeš žádnýho mladýho člověka dávat pryč. Bude pryč. Já ho nepotřebuji. Já ho nechci. A já zase říkám, že tady zůstane. Ten člověk mi půjde z domu. Ten člověk tu zůstane. Ten člověk mi půjde z domu. Ten tady zůstane. Půjde z domu. Zůstane tady. Půjde z domu. Když já tady nemám co mluvit. No, když říkám, že zůstane. No co, já bych se rozčiloval. Tak a je tam pořádek, pane šéf. Uctivá poklona, milost paní. Co teď? Tak, teď půjdou do Husovy ulice a tam má obchod zrzavej kon. A vyřídí, že pan milost pán se nechává laskavě poroučet. Nic, žádný poroučení nebude. Zkrátka vyřídí, aby zaplatil, nebo že to dám advokátovi. Rozuměl jste? Jde se. A bez peněz se nevracejte. On totiž zrzavej kon, to je velký ganev. Bez starosti, ganev, ne ganev. No, vidíš, Hedvičko. No to jsem zvědavá, co dones. Stay!
krize! Nikdo nekupuje, každý jenom prodává. Babička mi říkávala, Oskárku, peníze počítej dvakrát. Za prvé máš dvojí jistotu a za druhé máš dvojí radost. A odsta, mohl bych prosím mluvit s panem Kónem? To prosím nemohl. Pan Kón odcestoval. No co odcestoval? Pan Kón umřel a následkem toho efektivně neexistuje. Poroučím se. Co bych za to dal, kdybych s ním mohl mluvit? Ale to je efektivně vyloučený. To nejde. No Jářku, ony jsou způsoby, jak možno na svět přivolat i mrtvýho a přinutit ho, aby nezaplacenými účty neposkvrňoval svou drahou památku. Ale mladý pane, věda ještě tak daleko nepokročila, aby to bylo efektivně možný. No, dejme tomu, že bych vás jako takhle efektivně chytil za krk. Ale to by byl velký gauner. Sadím se o jakýkoliv obnos, že by tady nemožník byl jako na koni a rád zaplatil. Hilfe! Žádný křik, pane Kohl, já to nemám rád. Pohoděj prachy a budem dobrý kamarádi. Že bych se podíval do svého šuplíku? No. My God. Toto bolí, toto bolí! Babička mi říkávala, Oskárku, nerozhazuj! A už je to tady takhle přijít na mizinu! Oskárek nerozhazuje, on investuje do svý dobrý pověsti. A ta je k nezaplacení. Pobyl jsem chvilku? A šuplík je prázdný. Babička mi říkávala, Oskárku, mít korunu a nemít korunu, to jsou koruny dvě. Dej do, ať meru na síti zasyčí, když ne, tak ne. Tak co, nezaplatil, že jo? Zaplatil, jo. Ještě aby ne, už dlouho jsem neviděl člověka platit s takovým elánem. Jak pak se vedou obchody, Richard? Richtig, pane Emane. Máte pravdu, že je to galef. Ono bylo třeba menšího diplomatického jednání, aby zaplatil. No. Tomu už nepůjčujte. To vám povídám, pane Eman. Já nedovoluji, abyste škrtil mý zákazníky. No takový jednání nepatří k mým obchodním uzancím. Beze všeho, pane šéf. Já hraju tvrdě, ale fér. Avšak nesnesu přílišné gestikulování a mluvení, které nesvědčí o hráčské disciplíně. No, je fair play a fair play. Ale zápas. V zápas jste vyhrál, to se rádo slyší. No. Všechna čest stranou. Hedvičko, pojď, podívej. Pan Eman má ramena, že by mohl i skály prodávat. Jdou se. Dojdou na Poříčí, co je modní salon paní Šmalfusové. Víte, kde to je? No to musí vědět. Všechny dámy si tam dávají řídit šaty. A vyřiďte jí, že jsem nemohla přijít do Edisonky. No tak jdou. Tak, teď prosím, na chviličku zapomeňte, že jsem Hedvika Načerocová. Malinký převlek, jak už říkal kolega, je nás málo. Tak, ještě takhle. A teď je ze mě švadlenka Marlenka! Naší ulice, rozkvetly a rady, vzpomeň si, jak jsme tam, stáli jen já a ty, v té naší ulice.
poctivá poklona. Je, jste vy. A vy. Hele, vy se znáte. Děvčata, vy jste pitoma. Pitomačí, do práce. Aha, co pak máte vy, mladí muži? Paní Načeracová se nechává poroučet a prý máte vzkázat, kde byste se s ní mohla sejít. Vy jste ten nový u Načeracu, že? Jo. Tak to. Tak věříte, milostivé paní, že se sejdeme dnes v 6 Edisonce a že úctivě zdraví. Po všech bílejch lajn jste to vyslečila, Milko. A vy? Ano, jsem to já. Vy tady šijete. Ano, prosím. My tady taky šijeme. Ano. Aha, vy se znáte. No to je sice hezky, ale do práce. Ano, madam. Vodka, Joss, vodka. Slečno, Emilko, počkejte potom. Já počkám. Tak nashledanou. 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 Úmyslně, abych vás tak mohl... Myslím, že máme stejnou cestu. Také jdete do muslí. Také? To je tedy náhoda, ale ještě větší náhoda je, že jste přišel k paní Šmalfusové od Načeracu. U pana Načeradce pracuji. U pana Načeradce je... Mě maminka přísně zakázala mluvit s cizími pány. A tatínek, ten by mi dal. Teda, vy nic nesmíte sama? Oje, ani se neptejte. No, pravda, dneska je svět špatný a není komu co věřit. To mi věřte, slečno Emilko. A kdyby se rodiče ptali, jsem vážený muž s postavením, slečno Emílie. A víte, že mě se jméno Emílie vůbec nelíbí? Nejraději bych se jmenovala Věra. Ale to by mi asi neslušilo, protože jsem bruneta. Ale kdybych byla blondýnka jako Máňa, to je moje přítelkyně, a má jednu pihu vedle druhé. No ale zase má štěstí u pánů. Pánové jí píšou krásná psaní. Vy jste ženatý? Ano. Totiž ne. To já zas vůbec nejsem ženatý. To. Naopak, já jsem tak svobodný. Až je mi to kolikrát líto. Člověk potřebuje mít nějaký svůj pořádek. Opravdu? To by od vás byla veliká špatnost točit se po mladých děvčatech. Já... My už jsme v Nuslích. U nás. Tak dobrou noc, pane Habás. Dobrou noc. Já tady totiž bydlím, druhé patro. Tak dobrou noc. Dobrou noc. Pane Habásko! Dobrou noc. Slečno Emilko, já vám... Skromně, prosím, skromně, dej mi srdce bez otázky a já na nejbližším stromě vyřežu to svoje z lásky. Štěstí držím v pěsti, nech mě chvíli vedle sebe, já ti snesu modré z nebe. Jak mám tě rád. Kdyby to tak bylo možný, měl bych jedno přání zbožný, chtěl bych tě mít v obětí od 6:30 do 5. Kdyby to tak bylo možný, měl bych ti své srdce dát.
protože tě mám, protože tě mám, protože tě mám tak rád. Hezká, tu znám, ale trochu jinak. Tatíček si ji často zpívá. Je, tak ji zaspívejte. Ne, to nejde. A proč? Ne, to zkrátka nejde, já se stydím. Slečno Emilko, zaspívejte jí, prosím, prosím. Tak, kdyby to tak bylo možný, dáci, to nejde. Slečno Emilko, tak krásně jste začala, zaspívejte jí jenom mně. Tak dobře, ale jenom vám. Kdyby to tak bylo možný, dát si hovno do záloží. Za 2 měsíce, jít si pro 3 000. Kdyby to tak bylo možný, chtěl bych tam to hovno dát. Protože se mám, protože se mám, protože se mám tak rád. Teda, slečno Emilko, slečno Emilko, slečno Co Emilko. Co je to tu za povyk? Jo, tak ty takhle. Nechceš být na to tata doma? Nechceš, abych tě naučil? Táhat se s chlapy. A vy? Nechcete zmizet dřív, než vás přeráží všechny hráty? Pes, který vy jste? Já jsem, prosím, Emanuel Habásko, obchodní zprostředkovatel od pana Načeradce ze Žižkova. Ze Žižkova? Proč zrovna ze Žižkova? Emanko, domů! Ze Žižkova. Ona má chlapa ze Žižkova. Z města hříchu a neřesti. Koukejte zmizet, než vám se ráží všechny hráty. A víckrát se nevracejte. A ty, domů! Úctivá poklona, milost paní. Dobrou noc, slečno Emilko. I vám, pane. Já ti dám dobrou noc, ty paholku ze Žižkova. Pane, jdu s tím pro kamíš, tak jestli mu dám 4 malíš. A ty domů, slyšáš? Ježiša, paní, ne, nekřič. Pane bože, to uslyší celá ulice. Já si můžu křičet, jak chci. Jen na celé Nusle její hlava slyší, jako já mám dceru. Ty mě přestaň okřikovat, nebo uvidíš, že toho loket! Pan Čefelín byl známý jako strašlivý, nepyto muž ponurého světového názoru, který mu říká, že dnešní ženská má plnou hlavu světa, takže je nejlepší odepnout pásek a řet za tenhle ženský svět. Proto uvalil na Emilku stop na 7 utkání. Paní Čefelínová ho pokládala za starého blázna, který nic nechápe ve své chmurné mužské logice. V její mysli však slábne odpor proti myšlence, že nuselský rod by se měl spojit se žižkovským. Holka chodí jako tělo bez duše. Dneska v Černé kronice psali, že si nějaké děvče chtělo vzít lizolem život. Brr, když si představím Emilku s lizolem. A ten můj blázen divej. Já jdu. A kam jdeš? Ale do prr. Dolů, do Prahy, papáta, papáta. No tak pá. U pana Habáska. Ale ano, no to byste byla. Mé jméno je Šefelínová a mám dceru Emilku. No a skrze ní jsem vlastně tady. Ano, pane Poškákala, no jestli jako můj kluk něco vyved, jestli se mělo něco stát, tak to já jsem s oblíbem. Tak daleko to není. Moje dcera na sebe dbá. Hned jsem si to myslel. Posaďte se u nás, pojďte. Tak no, víte, on můj kluk, ten myslí jenom na práci. Dělá mě velkou radost, holomek, no. To i moje dcera je nemlich taková. Pane Habásko, není na to, když si manželé rozumějí.
No. To je potom ráj na zemi. Ano, moje řeč. Emánek, víte, to byl ještě maličkej, když ho nebožka maminka teda opustila. No a na mě bylo chudáka čerta jednoho malýho vypipla. No, kašičky vařit, plínky prát, písničky zpívat. No udělal z něho člověka. No. Milostivá paní, no vy si ani neumíte představit, jaký mi měli strašný trápení s prdíkama. To mi zasměli zoubky. Jo, zoubky? Tak ty jsme měli taky. Emánek ten ještě má. A co ty prdíky? Ale... Máme oba. Mám za to, že váš syn volil dobře, když jeho zorak padl na Emilku. No, je to sice dívka nemoderních názorů, ale dbá slušnosti. Je tak vzdělaná, že i bankovní úředník by s ní mohl vést hovory. Každý muž, který dostane, bude volebit svou šťastnou sudbu. To, co se mě týče, tak i já rád vidím velkou lásku až za hrob. Za to já mám trápení. Ten můj by Emilku nejradši nepouštěl ani na ulici. Řemenení řeže, měl by být přemožen a spoután. Pardon, těšilo mě, nashledanou. Taky. Přemožen a spoután. To jsou dneska lidi. Výborně, až přijedou na ty kontrakty, oblídnou pořádně místo a zjistí, jaký artikl by tam nejvíc jel. Hlavně ty motoristický pláště, ty gumáčky, jasný? Jasný, pane šéf. Zjistím poměry a pošlu vám depeši. Tak. Pane Emane, jestli byste byl tak dobrý a došel nahoru k dětičkám, ptají se po vás, chtějí vypravat pohádku, o to všech si jinak nevezmeme Ducínu a Hanička Kašičku, co já s těma dětma vystojím. Tak, kdybyste byl tak dobrý. Žádný dětičky, žádný pohádky. Teď mám obchodní konferenci. No to se ví. Ty musíš mít vždycky něco kontra. Když já bílý, tak ty černý. Napřed seš ty a ostatní jsou u tebe nic. No nemám pravdu, pane Emane. Máte. Tak vy takhle? Nejste vy trošku moc chucpe, člověče jeden. To já mám jít od vás zastání. A... Ne, že se spolujete s mojí. Ale já se nic nespolčuju, já nic nepovídám, no já mám svých starostí dost, no vaše starosti na moji hlavu. Viděl to svět? On se opovažuje se mnou mluvit po židovsku. Jako by byl disponent nebo advokát. Pán je velký pán, myslíš si, že jeden bez něho nemůže být? Co si myslíte, člověče? Vyplatím vás na krycer a půjdete mi z domu, ať už se pryč. Beze všeho. Nikam nepůjdete. K dětičkám budete. O jeho neposlouchejte. Vždyť on neví, co mluví. Říkám, že z domu mi půjde. Říkám, že nikam nepůjde. Z domu půjde. Nikam nepůjde. Z domu půjde. Nikam nepůjde. Z domu půjde. No když já tady nemůžu nic říct. No tak nepůjde. No co já bych se rozčiloval. No vidíš, Richard, co by ses rozčiloval? Vždyť my se přece vždycky tak krásně shodneme. A věďte na tu obchodní cestu. Vržen v neznámý kraj, zatoužilo srdce mé po domově, po Emilce. Silnice šedivá, než vede. Marně se to
cesta nekonečná. Život jde dál, cíl je neznámý. Silnice šedivá, se šedou únavou. Nakonec zůstane jen kámen pod hlavou. Ze všech končin Prahy, z letenské stráně, ze starého nového města, z Lučinou, Smíchova, z Nešených, Vinohrady, Ponového, Karlína, Kobily, Sradli, Cínonici, Butovice, sjíždějí tramvaje. Lidé jsou v nich namačkány jako mazlavé datla v bedničkách. Všichni však mají jeden cíl. Nové křiště na Žižkově, u Rostince, na Vinici. Emilko, pojď už, budeme mít výkop. Je, mně se líbí ten trávník, hezky zastřižený. Ale chtělo by to nějaké květiny a třeba truhlíky s muškáty tamhle na ten bílej tráv. Emilko, budu ti muset vysvětlit, co je to. Maso, fík, banán. Všechno máme v kuchyni. Medu nerozehrál, ale uklouzel. Míče se zmocnil puč a pádí na bránu. Pane bože, gól! První gól! Druhý gol! Třetí gol! Čtvrtý gol! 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 Výsledek mače 8-1! 8-1! Ale tak to nemělo být. To bylo poučné, ale ten, co dal první gol, se umazal. Bláto se zadře, to bude mít doma manželka co prát. Co koukáte, Eman? Já se koukám. A nekoukáte se? Já se vůbec nekoukám, co bych se koukal? No tak když se nekoukáte, tak nekoukáte. No tak když se koukám, tak se koukám. 8-1, Slavka vám to nám dala. Co si to zpíváte, pane šéf? Já že zpívám, já nespívám. No tak... Když nespíváte, tak nespíváte. Ani mě nenapadlo si zpívat. Když nespíváte, tak nespívejte. Poslouchejte, Eman, když jednou řeknu, že nespívám, tak nespívám. Ale ve svým krámu si mohu dovolit zpívat. Já platím daně, já mohu zpívat. No když ono je zpívání a zpívání. Někdo zpívá, aby velebil hospodina. Ale vy zpíváte, protože máte svinskou radost, že jsme to projeli. No já to moc dobře slyšel, to vaše. Vosom jedna, vosom jedna. A já to mám zkousnout a nic neříkat? Víte co, pane šéf, mějte se tu dobře. Mám, kam jdete? Pane šéf, mně se nemusí nic vypravovat. Já dostal výpověď od vás a od milost paní v poměru 86:0. Nyní dávám poprvé výpověď já. Nízkou přízemní ranou zahajuju skóre. Ale vy žádnou výpověď dávat nebudete. No, teď uprostřed sezóny to by od vás nebylo kulantní. Když vy zpíváte jednomu na zlob, a přitom na Viktorce bohatnete. Já? Jak to? No, co Meduna? No, co Meduna? Opora naší Viktorie. Prodal jste mu za 50 plášť a ještě jste mu vnutil kapucu a holínky. Za 49! Já jsem člověk spravedlivý a rovnoprávnej. U mě mají všechny kluby svý práva a zastání.
Tak už se nezloběj. Kouknou. Já už nespívám. Tak dobře. Pošlete mi na filiálku pár overallů a nějaké pláště pro automobilisty. Budu aranžovat výkladní skříň. Jistě, jistě. Sám to připravím. Vosu měna, sladká vám to manda. Vosu měna. Co je ti, Richard? Nezbláznil se. Nic mi není. No radost mám, když tě vidím. Hedvičko, co pak bys chtěla, abych ti koupil? Máš chuť na něco pikantního? Nebo mám snad poslat k cukráři? Ptám se, co je s tebou, Richard. Se mnou, Hedvičko. Pro tebe všecko. No jen si řekni, chceš novej přehoz přes otomán? Nebo ti mám koupit nové šaty? No ty nemáš nic na sebe. A ne, už vím. Dnes večer půjdeme do varieté a pak si sedneme v kavárně a budeme si dlouho povídat. A můžeš si pozvat svoje lidi. Svý milovaný příbuzný. Richard, ty jsi pil. Tichni na mě. Ty se mi vůbec nelíbíš. Za to. Ty se mi líbíš. Ty moje. Babo jediná. Když ti řeknu pocem, tak máš ten mě jít. Když ti řeknu jdi pryč, tak máš odejít. Když ti řeknu pocem, abys ke mně šla, chrán tě pánu holka, abys odešla. Když ti řeknu pocem, tak máš ke mně jít. Když ti řeknu jdi pryč, tak máš odejít. Když ti řeknu pocem, abys ke mně šel, chrán tě pánu Richard, abys odešel. Kopané zásadně poučit. Podívej, tady se posaď. Tak. Dvě mužstva se postaví na trávník. Ty seš jedno mužstvo, já druhý. Tvý ruce jsou jako křídla. Je, křídla! Ale ne, myslím křídelní forwardy. Hlavinka. Hlavinka to je center forward. O trochu níž operuje střední spojka, asi jako srdce. Ano, center half to je srdce celého manšaftu. A pak tu jsou ještě dvě spojky. Levá a pravá. Ty jsou trochu předsunutý dopředu. Rozumíš? To bych jako chápala. A pak máme ještě boky, teda beky. A taky brankáři. Teď dojde k výkopu a hra začíná.
Centr míč přehrává na pravou spojku a ta dál posílá pravému křídlu, zatímco levá spojka běží s levým křídlem k soupeřově záloze. Je, to je moc pěkná hra. Ano, a nejdůležitější je taktika, Emilko. Taktika. Je nutno v pravý čas zmást soupeře. Pravý forward se nečekaně přesune na protější křídlo, zatímco levá spojka opanuje střed pole s jasnou tendencí proniknout až do malého vápna. Podaří-li se, pak se může k prudkému útoku vzepnout i střední bek. Pane, uchylujete se k nedovolené hře. Máte pravdu. 1-0 ve váš prospěch. Že bychom teda radši zašli do dancingu? Jú, do dancingu! Co vy tu zase chcete? Zachvátila mě tesknota. Samotné ženské je smutno a samotnému mužskému taky. Ale ono, to je těžká věc. No je, ale... Není! Ten oblek měli před anglickýho krále. Vyprávějte. Ale no tak dobře, no tak. To všechno začalo v roce... No v tom roce založili Bohemku, no... 1905. To jsme takhle šli s Nebožkou Anežkou po Mariánských Lázních. Mariánských Lázních? No, když to jednou říkám, Ježíš Maria Anežko, podívej, tamhle stojí císař pán. Císař pán. František Josef. No a vedle mě tam nějaký pán povídá s anglickým králem, Edwardem VII. Tamhle stáli. Vy jste je viděl. A tak jako teď vás. Ale je, já nemohu pustit oči z toho krále. Ten nenosil žádný čamary a epolety jako císař František. Oblek. Ale jaký? Pravý. Anglický. Já jsem říkal, Aneško, ten má majstry cringe. No ale teď poslouchejte, sedněte. Bylo léto. 1914. To se narodil náš Emánek. To zaklepal pán. Prý doktor Stadler. Vybalí tuhle látku a povídá, pane Hamásko, já od vás potřebuju šít oblek, jsem pozván k anglickému králi, potřebuju to do týdne, ale zaplatím až po návratu. Až po návratu? Co jste mu řekl? No, tak poznám člověka, ten zaplatí milé rád. A on říkal, já vám to dluže nezůstanu. Já jsem mu říkal, no hlavně, abyste se v tom obleku cítili, jako kdybyste se v něm narodil. A splacením si starosti nedělejte pro mě je čest, že se můj oblek dostane až k anglickému králi. Ale pane Habásko, to tady nikdo neví. No ale teď není došitej. No právě, na svatou Anu vypukla vám. Tak já týden čekám. Nic. Další týden? Furt. Za měsíc. Zaklepe paní. Celá byla v černé. Ne! Jo, doba. Řekla, pane Habásko, moc pěkně o vás mluvil. Moc se na ten oblek těšil, ale z té Itálie už se nevrátil. Tu látku si nechte, za práci už nejsme solventní. No a takhle to zůstalo, no. Já teda občas na něm něco udělám, jo. A já mám pořád, víte, před očima ten oblek toho krále. Ale pane Habásko, tak to došijte a prodejte. No, to už takhle zůstane. Pane Habásko, já jsem z toho celá pryč. No co budu chodit kolem horké kaše? Měli byste to dát dohromady. Já jsem taková mírná, vy jste pomalej. To slouží, vy se mě zastanete. Na samotnou ženskou si každý dovolí. A každý říká, jaký by z nás byl hezký párek, tak co, plácnem si. Ale no to je těžká věc. Hlejte paní, já už jsem z formy, se mnou byste neužila. Nejde o to užívání. Jde o tu tesknotu. Aká
nechám dámku, když se ožení. Teď mi na tým posteli spíme oba dva. Ale to je to nejmenší, já jsem skromná. Vy si lehnete ke zdi a doprostřed a mladý na kraj. Ale kde pak, to byste neobstála, on totiž mladý ve spaní kupé. Dobrý den ve spolek. Vítám tě, hochu, no však si myslím, proč nejdeš. Teda, táto, vy tady svádíte mladá děvčata? Nedovolil si moc? Právě se vašeho pana otce ptám, co by se stalo, kdyby se vyslovil ve vší počestnosti. A jej, no to bych byl tuze rád. Mně sirotečka nikdo nepolituje, každý mě šidí. Vidíte to? Pan syn z toho má pojem, jenom vy tomu pořád nechcete rozumět. Oba byste se mnou měli nebe, dbala bych na vás, abyste chodili čistý a v pořádku. No už to vidím, jak půjdeme do hospody na vinici. Tatíček s matičkou mě povedou za ruku. Maminka mě bude napomínat, abych neskotačela a nezamazal si nový šatečky. Není nad život rodinej. Jen aby to dopadlo. Vy jste taková mladá, plná ideálů a on takovej kocour. No, starý kocour, ale moderní povaha. Manželskou věrnost nebere vážně. Ale Ema, nepřeháděj, ty jsi horší. Já jsem vedle tebe nevinnej pašík, paní. On vyhledává jen marné zábavy a rozkoš. Budete litovat? No máte pěknýho syna, pane Habásko, no to bych se dostala do pěkný rodiny. Mladej si ze mě dělá legraci ze starší paní a on se mě ani nezastane. No tady už nebudu ani minutu. A teď jen si klidně běžte, my u vás nestojíme, my máme svýho rozumu dost. Teda Eva, já ti řeknu, ty jsi to porovit parádě. Já bych jim udělala první uhličková, tak to nevykýravě. No to je z malého vápna. Přehrává se ten útok až na druhou stranu a žonu s ní. No ale co se dá dělat? Dobrý den, vašnosti, pan Šeferín, že já vím. Mé jméno je Uholičková vdova. Přišla jsem až k vám, protože ani nechci pomyslet, co si slečna Emilka počne. Co má být osobou? Víte, já taky moc krát sedla na led hezkým řečem pešáka, který ani neměl práci. A ty ze Žižkova, ty jsou obzvlášť vypečený. Ale snad to se slečnou Emilkou dobře dopadne. Když jde o srdce tak mladé dívky, já nemohu mlčet. Emilko, halejte, moc nepovídejte, lidi mluvte, co víte. Bylo se to zvláze v chlupatý deky. Jak bych vám to šetrně řekla? V dnešní době, co pak je ta poválečná demoralizace? Mladí se slejzají, nejdřív biografie, dancingy, příroda, no, panuje. Hájte, nechte si ty obecní úvahy o cesty a mluvte k věci. Když to musí být, jde o slečnu Emilku a mladýho pana Habáska ze Žižkova. Ten jí není roven, ani její lásky hoden. Ona na něj kouká jak na svatý obrázek a jenom já vím, co on je zač. No a co je zač? Vejtahá arce takhle. Požitky, to je jeho. A kopaná. Ale nehubujte Emilku, neubližujte tý mladý, pobloudilý duši. Ženská, co mi to tu chcete nakukat? Abych já nenakukala, babo jedna stará, žijete o kafe a drbech, babo jedna princ metálová, ukytaj se z dustí venku, než vás ničí majznu, co náše pekli do rodin. Vy jste ale poděs, já jsem to myslela s vaší Emilkou dobře, však sám se znáte. Kůž, babo, ale z dustí! Ven! Nashledanou, maminko! Nashledanou, tatínko! Kam se chystáš? Ale jdu s děvčaty se projít. No, tak jestli za tím židkovským budíš k ničemu, tak jde tam! Co jsem to slyšel? Co si máš, kde trajdáš? Žádnej Žižkov. Habásko.
To jméno tu už víckrát neslyším. Krucina, fagot a ty kryješ. Emilie, ruce sem. Tak to ne. To už ne. Co ne? Já rozhoduju, co jo a co ne. Tatíku, prosím vás, ne. Nekřičte a nebíte mě. Maminko, já jsem v tom. Už předtím mě víc. No i zabiju. Ráne boží, ona je v tom 3 měsíce. Taky já budu babičkou. Ty jsi vina, ty jsi ve všem nadržovala, ale Krucina, fagot, já s váma zahálím minec. Nic nám nedáš, nic nám neděláš. S tou holkou si to spravím sama, já jim nenechám, abys mi ji zmrzačil, protože seš nemlik jako ten byk divoký. Ženská, co se odvažuješ, vič, ona vrhá kál na moje šediny. Kdy se narodila Emilka? To má být, takovýhle věci hlavně nenosí. Tak já pomůžu tvý paměti. Emilka se narodila 6 měsíců po svatbě. 6, no. A teď mi hezky řekni, jak k tomu přišlo, no? Kam jdeš? Dívej se mi do očí! Na kuleční, vždyť s váma tady není žádný rozumný povídání. Jo, tak ty už se nepamatuješ, jak tě moje maminka naháněla kolem baráku, než byl ke všemu svolej, no? No a co? Překryl jsem to veselkou? No, tak víš. Tenká byla jiná doba. Bylo mláč. Ale ten kluk, Havaskovic, tomu to teda neodpustí. Musí holce vrátit čest, jak uvidí hrozný kusy. Konečně rozumí slovo, tato. Tohle to ti schválí. Pane, prosím tě, drž se zpátky. Víš, že jsi nemlich jak ten bejk divokej. No, abys do něčeho nepřišel. Ale starosti, ještě pozná, co Šefelín obnáší. Rozivý pan Šefelín. Nemlich jako ten byl divokej, dusal a supěl pod dlažby nuštví, zhůru přes vinohrady, aby roztopážníkovi Emanovi ukázal hrozný kusy. Deštník! Deštník v jeho ruce se proměnil ve strašlivou zbraň. Dej gol, dej gol, ať mrna v síti zasyčí, když ne. A prosím, čím mohu sloužit? Já jsem Šefelín. Šefelín! No tak těší mě, no tak já jsem Havásko. Havásko! Havásko? Ukažte si, jak vypadáte. Jenom nevím, co je na mě k vidí. Nevím, kam ta holka dala oči. Jo tak, tak to je si s váma nesehrala. Vaho! Co to je? Ale to je jako bytla, kličku, patičku, hlavičku. Vy se takhle točíte a lidi si říkají, no to je salát. No. Jo salát. Jo, já že jsem sám! Tak to já ti teda ukážu, kdo je tady salát. Tě noha! K poctě! Zbraň! Pohod! Co bude k obědu? Budeš akorát? Hele, tady pan Šefelí má něco na srdci. A já ti tady přijedu balón a si sednu na střídačku. Ty! Hrušťa, my už jsme se jednou potkali. A já jsem ti říkal, aby jsi nechodil na oči. A ty tě mám. A pocítíš mou pádnou ruku! Pane, začal jste sympaticky, ale jak si netuším, co chcete zvěstovat. Přišel jsem tě zabít. O co tak najednou? On se ještě ptal. Tak přivede můj dceru do neštěstí a tváří se po nemineři.
Do jakýho neštěstí? Emilka si nestěžovala? Tak ty nevíš, že bude chod? Vyjdi z toho původce! Na kolena hříšníků! Panenko Maria skákala. Emandy, ty seš celý po mně? Sakramente, no tak možný by to bylo. Což o to? Vašnosti, když je to takhle, mělo by se to dát do pořádku. No, ale jak tě o holosku jedna? No, že bych si vás jako vyvolil za tchána. Vy jste takovej mírnej, takovej klidnej, všechno po lehoučku a tiše, žádnej povyk. Vy jste tchán, jakýho jsem si vždycky představoval. Co tomu říkáš, tati? No Emma, no to je řeč, když já bych to líp neřekl. Ale já tě přeju hodně štěstí. Škoda, že se toho chudák, maminka. No ale, vám taky, pane Šefeli. No to jsem na mou duši rád. Šlo to jako po másle. To bude mít matka radost. Víš, já jsem se bál, že vy kopáli s tím. Jste z toho fandění úplně natvrdlí. Tak Emánku, no, tak řekni nám, kdy bude veselka. Nebude. Protože vy říkáte Žižkovu hrdlořezi a Emilku jste schopnej zabít za to, že šla se mnou na fotbal. Takovýho negramotu tchána my natvrdlí kopálisti nepotřebujeme. Ty jsi vzal Emilku na fotbal, taková hamba. No, to já se musel hambit, když chtěla na bránu postavit trůlíky s muškátama a hráčům přečívat trenýrky. A po dresu Viktorie řekla, že vypadají jak mandelinky. To je mámku, no to mě snad tam někdo říkej. Taky, že vypadaj! Ty jsi vzal Emilku na fotbal, tam mezi ty proletáře. A já se snažím, aby se dostala mezi slušný lidi! No právě! Vy jste žába na pramení jejího štěstí, vy lepší pane! Víte co, vyříte doma, že to opravdu šlo jako po másle. A Emilce to nějak šetrně sdělte. Mějte se tu parádně, pánové, na úcta! Kam jde? Ale co kam jde? Na Emana se nesmí zhurta! No to je pak hned zlé. Co já řeknu doma? Ale posaďte se, když jsme se tak pěkně seznámili, no. Se Žižkovem, hejte, nejsou žádný žepty. No a Emana se musí jinak. Hlejte, já tady mám takhle náhodou. Podaličku. Hořkou, dáme si, ne? Tak. No. Hlejte, on. Ema, ten má hlavu jak stříbrnej zvonek. On teď dělá šéfa pobočky u pana Načerace, gumáky a konfekce, ale možná to znáte. A představte si, na zdraví. Teď nedostane nějakou věrozu. A on se vám u těch žid, no, u těch židů, naučil židovsky, no skoro jako česky. Vážně. On ten jeho šéf na něj nedá dopustit. A ještě. Máme to ještě. A? Vážně, a ta baba o něm říkala. Víte, jaká baba? Ale. Řekněte mu, no, že s mojí Emilkou se nestradí. Ona je to jenom jecká, ale teda rozumu má za 10 chlapů. A jaká je to vzorná dcera, ta by pro nás zejchala. Ale to je hezký. Ona je už malou fusu kápu. Co řekne, vždycky musí být půj. A když nás je já to Eva musím zabít. A teď je to vůl. Je to vůl, je to kůň, je to kráva. Sluníčko za hory zapadá. Voda je pro tělo tuze dráva. Pivem se udělá nálada. Je to vůl, je to kůň, je to kráva. Sluníčko za hory zapadá. Blaška.
Milce Džižiško, abys taky mohl odejít na rakvi. A to bys chtěl, Milce, udělat to. Mane, my už jsme mohli být dávno kamarádi, kdyby nebylo těch ženských věcí. No. Když já si představím. Můžeš, já jsem tě málem taky přizabil. Ty mě, jo. A víš co, tak na to si zaspívám. Na kterou? Za tou naší garáží snad. To je hezká. Za tou naší garáží maska na mě doráží. Má takový divný chutě, že mě to až zaráží. Každý může chybo, a peš si jí nic libo. A když se vrážím za garáží, tak si můžem lipovat. No, ale teď já už teďka musím domů. Bych byl doma hubovaný, že jsem se takhle tam spustil, no. Prosím. Ale to máš divně zcuknutý, ale. Ale tak jdi. Ať tam máš nějakou polízenici. A to už jsem tě omrzal, že mě vyháníš. Ale nebo. Tak tady zůstat, jak my se nějak srovnáme. To jsem rád, že jsem tě neomrzal. Ale teď už musím jít. A Vileme, já víš, že já jsem netušil, že ty jsi takový zpěvec. No jo. Kdo chce řádně mazat deku, nedrž se na jedno fleku, táhni se svými soudruhy, hospody jedný do druhý. Když máš ráno nohy těžký, nač se domů šourat pěšky, nač by zkazil legraci, byť je lepší počkat si. Až pojedou časně ráno, od remízy tramvaje, kapela nám nevídá, no ještě jednou zahraje. Tamhle malé pivku, zajdem si na polívku, nic nevadí, že je ráno, že by se do toho je. Čeradec až do nebe. No, my to s Emánkem probrali. S Emelčiným Emánkem. Ale ne s mojím Emánkem, on taky Emánka. No, co celá času? Ty nebudeš nic zakazovat, ty se sebereš a půjdeš na fotbal. No, zelená jako zelená, aspoň budeš na čerstvým vzduchu.
vzduchu. Jo, to je ono. Pojď sem celo, brvej pata. Čepalina! Ty mlče, nebo dostaneš taky. Tak pojď. Kolikrát ti to mám opakovat? Přijď, máma se kouká. Au. Takhle se chová slušné děvče? Au. Víckrát ti to říkat nebudu. Au. Či ti jednu přidám? Au. Tak. Dcero, naposled si dostala otcovské ponaučí. Váž si toho. No, bo teďka už tě bude trestat tvůj muž. Tatínku! No. Nechci slyšet žádný pláč a do smrti je dobrý. Tatínku! Člověk jednou ztrat, les je těžiré, kdo ví, zda naděje světlo krásné, po čase též neuhásne, v životě mém je kolem. Ještě někdy vrátí to, co člověk jednou ztratí ve světě širém. Co je? Tady se sedá? Milost, pane? Já bych rád něco řekl. Jestli je to něco nepříjemného, tak si to nechaj pro sebe. Nepříjemnýma věcma já jsem zásobený. Já nechci nic vědět. No tak co je? Přišlo něco od úřadu, kdo se položil? Nic takovýho. Já jen, že se jako... budu ženit. Jestli vám není dobře, jděte domů a uvažte si horký den! Mám, vážně, proč se neinformujete? Proč nejdete ke mně? Já bych vás z toho vyvedl. Víte vy vůbec, co je manželství? Vy si myslíte, že si berete jednu ženskou? Chyba! Ženská je jako houba. Nikdy není sama. Já si taky myslel, půjdeš domů a máš tam mladou, hezkou ženu a u stolu sestřenice Hilda, Ida, Heda, teta Fanny, teta Klára a já tam stojím a vidím, že jsem ztracený. Já říkám, příbuzný by měli být policejně zakázaný. Kamaráde, obraťte, dokud je čas, já vám... Musím říct, že jste mě příjemně překvapil. No to se rádo slyší. Hedvičko, Eman se žení. No právě mu říkám, že nemohl udělat nic lepšího. No to je mi ale novina. A která je ta šťastná? No co tomu říkáš, Richard? No a ty nikdy nic neříkáš, tobě je všechno jedno. Jo, kdyby to byl fotbal, no to bys mluvil. A máte se s nevěstou rádi, no máte, vidíte. No tak to má být, jedno tělo, jedna duše. Že jo, Richard? Co chce jeden, to chce druhý. Že jo, Richard? My jsme se ještě nikdy nehádali. Že jo, Richard? My jsme spolu už 15 let. A křivýho slůvka
dokud jsme si neřekli, že jo, Richard? My jsme jako ty dva holoubci. Jako dva holoubci? Tak hodně štěstí, pane Emane, hodně štěstí, no to! Děkuji, moc krát děkuji, paní šéfová. Jo, jak to mají v referátu frau na Čeradec? Už se z toho nevykroutím. Ale všechno se časem podá, teď jste to viděl. Nepodá, já si totiž chci vzít slečnu Emilku Šefelinovou. Cože? Od toho škrabáka z magistrátu? Eman, co já slyšel, ten člověk nikdy nebyl na fotbale. Takovej nebych! A toho chcete mít za tchána. Já prochodil celou noc a došel k přesvědčení, že se buď to budu muset vzdát Emilky, anebo fotbalu. On ten nebych totiž, jak vy povídáte, je i mešuge. Po fotbalu nechce ani slyšet, a tak by to nikdy neklapalo. No tak se nežejte! Vám povídám, teď jste to viděl. Emilka čeká potomka. My God, taky se musíte! Upřímnou jsou. To jste na tom efektivně hůř než já. A to je co říct. Nechci mít Emilku ani potomka na svědomí. Musím se vzdát fotbalu. Eman, to mi nemůžete udělat. No a tak co mám dělat? Modlit se. To někdy dost pomůže. Znají tu anekdotu o Abelesovi, která se modlil v synagoze, aby mu Hospodin dopřál velkou fúzi, že to bude finanční tak jeho života. A vedle se modlí starý Reich, aby mu Hospodin dopřál alespoň 50, že už nemá z čeho živit rodinu. Abeles a Reich se modlí o 106. Najednou Abeles stane, podá Reichovi 50 a povídá. Heleďte, Reich, tady mají tu 50 a neobtěžujou mi Hospodina! No to je výborný, pane šéf. To je první vtip, který jsem od vás slyšel. A taky poslední. Ale nevěžte hlavu. Mám nápad. Když se chcete rozloučit s fotbalem, tak na úrovni. Na mezinárodní úrovni. Jde se na fotbal, na Československo, Maďarsko, stáhněte rolo, zavíráme krám a jde se, juhu, jde se. Každý dneska přese se dlouhou cestovat, ve městě i v pralese vše vidět a znát. Vedejte, než by se člec dotaz odpoví, nejdůležitější věc ti však nepoví. Já se nemohu kazamouřit, ale... Hra Maďarů působila hodnějším dojmem.
Náš forward je hrozně sestavený. A hoje hraje zase moc fér. Klepnil přes párky! Tak hlavně přihraje, nebo přijde obalón! Kolenatý! Maďaři jsou lepší! Mají jen štěstí! Co? Když to obehraje a přesně přihraje, tak to není štěstí, ale umění. Mají pravdu, slečno, to vůbec nevypadá dobře! Hra Maďarů působila hodnějším než mé, hlavně mezi hrou hlavou. Ale naši pobíhají jak slepice, jděte mi do háje, jste hasiči. To je taktika, oni se rozehrajou. Zajímavé, že Maďaři se už rozehráli a neběhají jako slepice, takticky. No pozor, svoboda, tak až do tebou! Zmatek ty křeplíkou bránou, tak ať vníká, ty pekl se ty orientaci a vrazil mi do vlastní brány. To je gól, týče brance. Ano, tatínku, ale vlastní. Vlastní, to se může? Co to viděl? Pane, z který jeskyně jste vylez? Co to smrý? Tak to... Pane Habásko, vy jste tady taky. Mariana je na hřišti, oproti vdova není nějaký záchod. Uč přihrává, Šoltis zase minul. No jděte mi do háje, uličníci! To, že je mezinárodní úroveň, zase se mám rozčilovat. Eman, mám já tohle zapotřebí. A já viděla ty naše kluky v Anglii ve Wembley, jak učí Angličany českou uličku. No takhle asi nikdy. Ve Wembley? Vy máte ale nápady, slečno, na takovýmhle funuse. Proč to zase hraje na křídlo? Proč to neposlal přímo dopředu, když mu tam puč nabíhal? Musí myslet, co kdyby to odkopli jejich bek. Nemusí. Ale musí. Nemusí, překvapí. Já bych to tak hrála. Když umím, tak umím. Ten pán tomu taky nerozumí, viď? Podívejte zase dozadu! To jsou rozumy, hraju zadní ráze, zajištěný obrany. Na pískový hřiště s bábovičkama byste měla jít, slečinko. Helejte, Spartan, slečna se může mýlit, ale vy zachováte slušnost, jasný? Ano, a naši se opět takticky stahují. Tlačte se dopředu! Nikam dopředu, kombinace, hoje, to je ono, a zpátky. A jaký jsou Maďaři? Promiňte, ale spokojení, protože naši u naší brány jim gól těžko dáme. Pane chytrý. Když tam kocoure, vždycky jenom kocoure. Ale v Košířích mi říkají tygr. Tak s Bohem, mourku. To se mu to dala, slečno. Teda, Milko, já... Já vím, co chceš, Emánko, říct. Že nemáš slov. Jo. Pojď moji žabou náruč, hošičku, a zakutaj si na mě trošičku. Ať se tvé cíti, tvé srdce chytí, já z toho čekám na tvůj gol. Zába slova ne, to moje radost je, hned tam za září celý den fotbalový hvězd. Chlapci jako prud, furtí můj interes, když tím padl do oka jejich testlý pes. Já jsem faninka, jen neračte se plést, pro mě září na nebi 22 hvězd. Korče milený, těsně ke mně líc, je vás 22, škoda, že sladkého vytržení jako dnes, ale má své všední dny
starosti i problémy, které je třeba řešit. Ne vždy budete jeden s druhým souhlasit. Pak je třeba mít na mysli, že nikdo není dokonalý a že je třeba, no, že je třeba... Hrát fair play, mít vždycky dobrou týmovou kombinaci a poslouchat vždy nejvyššího sudího, amen. Totiž amen. Amen, to je to pravé přiléhavé. Hrát vždy fair play, o ano mít na mysli prospěch týmu, no o ano nehrát sobeckého mě centrovat. A mít tak na bránu. Třeba umět vyjádřit číselně. Pane ženichu, myslím, že s touto snoubenkou budete na čele ligy. Gól! Ale vážení sportovní přátelé, není každý den mezinárodní utkání, ale jsou to často muži, kteří se díky své netrpělivosti často dostávají do offsideu. No to protože Lajnovej píská nesprávně. No, to je bohužel manželství velmi častý jev. Offsideový systém je mocnou zbraní žen. No jistě, kouskují hru, pak člověka vyvedou z konceptu a mají to v kapse. Slečno Emílie je Šeferlínová. Bere si Emanuela Habáska z lásky. Ano. Emanuele Habásko, bere si Emílie Šeferlínovou z lásky. No jo, totiž ano. Bravo! Vyměňte si dresy! To není fotbal! Teda prstínky! Prohlašuji váš sňatek za uzavřený a váš tým za připravený. Polivte se. Pojď moji žhavou naruč, hošičku, a zaútoč si na mě trošičku. Co se přesu, když tě zřím v dresu, pojď a tě zují, zují bám. Tak kam pak na svatební cestu? No, my leda tak do českýho ráje. Eman, Emilko, jste mladý perspektivní lidi, který potřebují rozhled. No, tady jsou dvě jízdenky do Londýna, do stanice Victoria, tak jsem si myslel, že by vás to mohlo zajímat. Pane šéf. Emane, Victoria Station, slyšíš to? Ale to nemůžeme. Žádný řeči, odjezd je v neděli. Jedu s vámi! No. Ale já stejně nemůžu jet, vždyť já nemám co na sebe. Dělal bych firmě ostudu. Ale nebo Jema, nebudeš. Já došiju ten bublek pro doktora Stadlera. Měli před anglického krále, tak pojede. To Wembley. My tady nejsme žádný hasiči. Pane Habásko, to bude tak krásný, až budem spolu chodit na Viktorku. Já vám dušuje dělat reklamu, to bude zakázek. No tak co, po to jedno místo v posteli se mi teď uvolnilo. Ale já jsem nic neslíbil. Pod mojí žavou náruč, hošičku, a zaútoč si na mě trošičku, ať se tvé síti, tvé srdce ti dů. Ať beru na síti nosič,
lepší, než bejt na pokoji.